Řekněme, kdo je na světě nejkrásnější. Sněhuráš. On je jedině. Když jsem ho zabil. Jo, u trpaslíku. Co si ze mě děláš, prdel? Ty čudo! Mamo, jdi přijít. Sněhuráku. Ty jsi úplně nevšatý. Jak ty máš? Ty máš ale Milan. Co máš ale jablíčko? Má jenom polovinu kalorií a Milan je zbytý. Ahoj. Já!